Jsme Brna ST Board a představíme vám naše multifunkční dotykové tabule se systémem Android a Windows. Díky předinstalovaným aplikacím se snadno připojíte třeba na YouTube a spustíte výuková videa. Na tabule o rozměrech 75 nebo 86 palců můžete snadno psát výukovou látku, jak jste zvyklí, vymýšlet herní taktiky na fotbal či basketbal a výukovou hodinu můžete i vyexportovat pomocí tlačítka. Výukový materiál si tak každý stáhne do svého telefonu pomocí QR kódu. Díky interaktivnímu displeji si přizpůsobíte velikost obrazových polí a jednotlivých videí a psacích ploch. Vše lze krásně kombinovat a video si můžete zastavit a vpisovat přímo do obrázku. Další oblíbenou funkci, kterou si ukážeme, je skener. Úplně jednoduše naskenujete zadání na papíře, skener udělá fotografii, tudíž neřešíte světelné efekty a nadále se zadáním jednoduše otáčíte, přibližujete nebo zvýrazňujete, co je potřeba. V rámci našich předinstalovaných aplikací, které neustále inovujeme, můžete využít například matematické pomůcky nebo interaktivně prezentovat periodickou tabulku prvků, udělat zeměpis zase o něco zajímavější, anebo otáčet biologické modely jako prezentované srdce. Případně si pohrát i s modely zvířat a podrobnějšími informacemi. I učitelé hudby si přijdou s přepisem not na své. Fyzikáři ocení model elektrického obvodu. Obrazovky si můžete přizpůsobit i v rámci zkoušení dvou žáků najednou, kdy každý bude psát na svou stranu tabule. Mohou používat různé barvy propisek, ale i různé barvy pozadí obrazovky. Prezentování matematických modelů je velmi snadné, stejně jako klasické psaní na tabuli, kdy se ovšem vše propisuje na displeji. Tak kdo chce smazat tabuli? Toto rozhodně není vše, tak nám napište a my vám rádi představíme další funkce.